Zdravím, mé jméno je Horin a vítám vás už u třetího dílu té hry Planet Base. Dneska se podíváme na to, co už jsem chtěl dělat v minulým dílu, a to konečně na roboty. Ale napřed, konečně mi tady přiletěl obchodník, který nabízí nějaký ty něco jako rare recepty. Tady ten nabízel teda asi ze všech nejhorších, ale taky nejlevnějších, a to obří water extractor. Takže jsem u toho musel nasázet opravdu hodně. Naštěstí se během chvilky tady vyrobilo docela dost těch spares. Tady z spares workshop, který je vyrábí po dvou. A tady už máme konečně tu budovu na roboty. Takže napřed si postavíme něco, kde je můžeme vyrábět. Taky se nám hodí jejich automatická opravna. Takže je teda poměrně dost energie, ale je to lepší, než za ně utrácet nějaký suroviny. Tady prozatím vypnu landing pad, protože dokud ho tady ten zabírá, tak tu energii odsává úplně zbytečně. Už skoro každou noc mi naprosto dochází energie. Proto se teď podíváme na to, jak si uděláme takovou menší energetickou soběstačnost zase na nějakou chvíli. Tak rozhodně použijeme další power kolektor. Takže tady ten se nám většinou nabije, tentokrát ne, protože vítr moc nefoukal. A potom uvidíme, jestli to už bude přes noc stačit, nebo jestli bude zase otravovat s tím, že dochází energie. Tady už máme konečně postavený board workshop. Bohužel zatím nemáme plán na konstrukčního robota, anebo potom na těžebního robota, který ho taky můžeme mít. Zatím máme pouze na dopravního, který ale i tak najde obrovský využití. Na to potřebujeme polovodič, bioplastik a metal. Všechno, myslím, máme, ale ruku do ohně bych za to nedal. Tak už ne, měli jsme to před chvílí, než jsem začal stavět. Klasika. Polovodiče už se nám vyrábí, stejně jako všechno ostatní. Tady si dáme ještě další dva ty metal procesory, prioritizujeme celou tu místnost. Taky tady v té místnosti můžeme vyrábět zbraně, které se rozhodně budou strážím hodit, takže to tu hned hodíme. Je stráže tu sice chodí, ale jsou asi tak platný jako mrtvý muzimník. To je blbý přirovnání, ale to je jedno. Tady, jak už je vidět, konečně máme prázdnou tu nemocnici. Protože mezi tím, co jsem tady ty vyléčil, se onemocnilo asi dalších pět a já jsem do nich musel nasázet strašnou spoustu těch medical supplies. Jelikož máme už tři doktory, tak většinou tady pracují aspoň dva. No, oprava, už máme čtyři doktory. Já jsem nechtěl dalšího doktora. Ne, máme tři. Jak to? Počkej, jak to, že přišel do... Jo, to je vlastně obchodník. Jsem ale blbec. Toho nakládej teda fakt hodně dlouho. Tady potom musíme postavit ještě jeden východ, protože tady hodlám postavit nějakou větší přistávací... A nebo bych ji mohl postavit jinde. Tady je na to taky poměrně vhodný. O, jak je vidět, tak jídlo nám fakt ve velkém dochází. Ne, vlastně teď jsem ho hrozný množství prodal. Tak toto bude v pohodě. Tady pořád schází hrozně moc věcí. Polovodiče pořád nejsou hotový. Už máme spoustu rudy, takže tady už vypnu prioritu. Co tu zase? Vždy to bylo skoro v pořádku, neplitvej na to. Proč se to nedá zakázat? Dneska v noci fouká, takže tady tu stavbu asi zatím odložíme. Takže energie nám teď bude stačit. Zase zapneme landing pad.
Budeme doufat, že tady to už se rychle pohne. Trošku jestli ti pomůžeme. Dva už budu hotový. Kdo přijel? Ne, prošvih, no tady. To byly nejspíš zase inženýři. A inženýrů už máme hodně. Takže to vypneme. Dáme prozatím je zase všechno na workery. A možná tak 30% na biologii. Ještě přidáme něco na strážný, protože hodlám tady z toho udělat už výletní destinaci. Tak ne, jsem strašně neoblíbený. Na tom taky ještě zapracujem. Takže stráže zase dolů. No, bioplastiku máme dost, ale to je tak všechno. Proč nepracují všichni na tomhle? Vypadá to, že medical supplies bude mít konečně dost. Další dva se vyrobili. Konečně bude mít tu opravnou robotu. Tady ten myslím, že to okamžitě využije. A obchodník. No teď mi je to asi... Ne, a já na to nemám. Obrovská vzdušná turbína. Jenže to stojí 400 a já mám velký kulový. Takže máme smůlu. Jen se kouknu, o co přicházím, co tam píšou. Ne, nic tak. Tak vypadni. A tady je vidět, jak se opravuje. Tady něco je. No, sice je to všechno postavený, ale všechno je to bez. Už to všichni nesou. Chtěl jsem říct, že všechno je to bez metalu. Co ještě chtějí? Oni chtějí ještě polovodiče, no tak to je drahá sranda. Jsme zpátky. Noc jsme moc dobře nezvládli. Energie znatelně došla a tak se nám přebarvila celá základna. Nebylo to zrovna dobrý, protože kyslík klesnul až k 10%. Takže bych řekl, že nějaký posílení energie je rozhodně nevyhnutelný. Takže začneme tím velkým power up kolektorem. Tím štěstím na něm určitě nemá, ale máme na něj věci. To je div světa. Sperz zase máme, takže tohle dáme pryč, protože to moc nepotřebuju. A žere to strašně věcí, hlavně ten metal, který mi non-stop dochází. Kdyby přiletěl obchodník, tak si ho teď i koupím za ten bioplastik. Tak to tam nechám navést. Robot už se nám vyrábí, zatím je výroba v 50%, ale brutálně to trvá. Stejně jako brutálně dlouho trvá zpětný zavedení kyslíku, očividně. Je to naprosto nezvládnutelný problém, to bude trvat celý den. Další zlomenina. To už to dlouho nebylo. Naštěstí máme celkem dost věcí. Všichni mají hlad, to už dochází nám jídlo. Oh, to není dobrý. Dám něco, co vyrábí jenom jídlo. Zase něco dopadlo poblíž.
No, low oxygen, to by tak nějak došlo. To postavili? Ještě ne. No, co nabížíš, vyklop to. Pivko. Jo, ale nemáme kde servírovat, smůla. Nemáš nic zajímavého, vypadni. Ať už tě tu nevidím. Má hodně lidí hlad? No, za stolik ne, ale dobrý to rozhodně není. Potřebuju ty roboty. Jenže takhle se to moc nepohne. Třeba bych aspoň 3 výrobny, jenže ty polovodiče furt nejsou. Museli, jo, oni jsou polovodiče třeba i na zbraně. No tak to polovodiče fakt jen tak nebudou. Stavím si jejich další výrobnu. Máme tu spoustu inženýrů, tak ať se neflákaj. Máme hotový? Jo. Tak teď už to máme konečně hotový. Sice je to postavený už značně pozdě, ale uvidíme, jestli nám energie bude stačit. Když si nebude vůbec foukat jako minulou noc, tak určitě nebude. Teď mi došlo, že pořád nemáme větší ložnici. Tak rád bych to napravil, ale nemám z čeho. Ne, tohle fakt udělat musíme. Jo, víc pohodlný ty. Mám tohle. Nebo se v něj vyspí rychlejc? Ne, nevyspí. Tak na to teď není čas, budou chrápat tady. To je dostatečně daleko. Nebude to ohrožovat běžnou strukturu. A navíc je to další dead end. Když jste si všimli, za budovama jako je nemocnice, nebo tyhle spací koje, se už nedá nic stavět. Stejně jako za airlockem, čekání. Mě zajímalo, kolik je to takových dead end budov. To jsou asi jediný dvě. No samozřejmě ta kabin je taky dead end. Ale to je jedno. Tady je to zase zoufale prázdný, všechno do posledního kousku. Dobrý, vypadá to, že se to přes noc hezky nabije. To vypadá s mým robůtkem. 92%. Tak to kopneme dopředu. Jeď. No, dělej, dej mi to. On šel spát, šmejt jeden. Jeď. To zpomalíme, ať... 99. No, hoď tam tu stovku. Říkám, hoď tam tu stovku. 100%. Kde je můj robůtek? A můj první vyrobený robůtek CR3. Úžasný jméno, tak bych se chtěl jmenovat. Tak jo, mám prvního mnou vyrobeného robůtka. Skvělý, ale polovodiče furt nemám. Takže furt nemám. Oni už určitě pro strážní vyrobili zbraně, že jo? Kde máme strážního? Někde tady být musí. Ježíš, já na tebe chci kliknout, zastav se. Ne, furt nemají zbraně. Tak co tak trvá na výrobě těch polovodičů? Ne, asi brutálně zdlouhavá, co? No, moc se to ten náhle nehybe. A třeba zbraně už jsou dost cený u obchodníka. No taky se nedivím, napřed musím vyrobit bioplastik, metal. Pak z toho musím vyrobit semikonduktor a pak tomu semikonduktoru polovodiči ještě přidat znova bioplastik a metal. Takže ve výsledku je to, nevím, asi 6-7 věcí smíchaných dohromady a spousta práce. Opravuj.
S energií se nám daří skvěle, jelikož poměrně dost fouká, tak se tím vůbec nemusíme zatěžovat. Vody je taky dost, i když už ne moc nahoru, brzo se tím budu muset zabývat. Mě napadá, jak je vůbec velký ten Water Extractor, ten největší. No, oproti tomu maličkýmu je to teda pěkný rozdíl. Už je skoro velký jak ten velký kolektor. Docela bych chtěl ten gigantický solo. Tak to bylo fakt těsný. Viděli jste ten meteorit? To se nedivím, že došlo k poškození. Zapnu i druhou těživní. Protože už... už nemám z toho čeho vyrábět, takže prioritizuju zase doly. Vypadá to, že konečně se mi tady ustálil ten kyslík. Když mám takhle jenom na okrajích, potřeba bych ještě jeden tady, ale je tu dost málo místa. A momentálně mi nás to akorát zdrželo. Jde tam do toho někdo? No, nejsou moc plný. Víte co? Mazejte tam odsaď. Tady se makat nebude. Momentálně mám bioplastiku dost. Neflákat a někam běž dělat. Nemáš to na vráci? No hurá, going to connection. Tak mi to fakt brutálně došlo. Tak tam se furt zraňujou v těch dolech. Zapnu doly a už máme dva zraněný. Naštěstí teď máme dost medical supplies. Furt se vyrábí další. Tady už to bude, tak to šoupnu dopředu, protože to zase nese worker a konstruční robot bude 6 kiláků daleko. No, pojeď. Tak mě napadá, že by ty bioplastiky vlastně stačit nebudou. Teď jich spoustu spotřebujem. To je vidět, jak brutálně pomalu stoupá ten kyslík, ještěže je to přímo přes ten oxygen generátor. Jinak by to tady všude vysálo celý to okolí. I tak ho to trochu vysává. Kdyby to například bylo spojení tady. By to obešlo z druhé strany. No nic. Postavíme tady pár postelí, ať můžou všichni spát, kdy chtějí a nemusí čekat jeden na druhýho. Tak mě napadá, že vlastně bych mohl znovu zapnout přijímání kolonistů, ale tentokrát už chci, no ještě pár inženýrů vezmu. 30%, ale hlavně workery. 4 postele pro 8 lidí budou, myslím, zatím bohatě stačit. Všichni mají pořád hlad, to mám furt takový nedostatek jídla? Víš, nedostatek místa, jak tak na to koukám. Přidám ještě jednu fontánu. Že bych jim tu přidal televizi? Planet News? Dobrý. Tak jíčku, ať to tu vypadá líp. O, tak mě napadá, my nemáme jednu dost podstatnou věc. A já nevím, jestli ji můžu postavit, oni tam budou všichni chodit furt. Bar. Takový místo, kam skoro každý zajde rád. Já určitě. No, vyrábějte. Jak jsme daleko s výrobou dalšího? To no pořád, jo, jeden polovodič máme, ale nemáme zase žádný metal. Tady máme další, proč ho nikdo nevzal? To je fakt ironie, tady je metal. Tady je bioplastik, ale že by to dali dohromady. Ne, to nejde, to je moc logický. Nemůžem dopustit. Maká tady pořád dost lidí. Už se nám zase plní. No, moc neplní, ale aspoň trošku. Že by postavili... A, někdo letí. Podle tvaru to bude obchodník. Ukaž, co nabízíš. Nabízím vůbec něco já? No, nenabízím, takže je to v podstatě jedno. Tak aspoň přistání.
jestli budeš mít něco dobrýho, tak mě... Ne, toho musím mít, ale já nevím, jestli si ho můžu dovolit. Když mu naspu všechno, bude to stačit? Ne, ne, sakra! Já omlouvám se. Tohle stačit nebude. Nula. Odlaď pryč. Já jsem se na ty stavby měl vybodnout a nechat si tu dost věcí. Proč mu nemůžu prodat lidi, takový menší otrokář? Ne, tohle bylo už trochu za hranou. Mě napadá, že jsem to tady chtěl propojit, ale nemám dost surovin na to, abych to propojil. Proto by se mi hodili ty těžařský roboti. Postavil bych tady ještě jednu, těžili by tam jenom roboti a worksy by makali vevnitř. Tak všichni tady trpí hladem. Musím s tím už něco udělat. Nic. Tři, jo jo, tady z těch dostávám tři, takže rozhodně postavím další tyhle. No to je třeba spoustu bioplastiku. A už někdo vyrábí robota? Konečně. Jo, mě už to neobsáhne celý, když se posunu tady na kraj, tak tamhle už to se začne schovávat. No, očividně to vypadá, že nedostatek bioplastiku je věčný problém. Spéru už mi zase dochází, ale ještě pořád nedošli úplně, oni to opravujou, když to není zdaleka nutný. Píš, postavte tady to. Super. Tak tu taky hodím prioritu. S tím pohnou. Jak je vidět, došlo nám definitivně obojí. Teď mi došlo, že jsme se pořád nepodívali na to, jak si někoho přivolat. Ale to asi není dobrý nápad, sem volat návštěvníky, dokud nemáme strážce se zbraněma. Přijde nějaký magor a všechny mě tady postřílí. To se pořád nevyrobila ještě ani ta jedna zbraň? To trvá děsně dlouho. Ou, tady už lidi umírají hlady. No, musím něco udělat. Předně zastavím příjem veškerých kolonistů. A nebo přejdu na biologii. Vyleze odsaď někdo jiný, když jsem přepnul jenom na biologii. A vyleze jeden biolog, když jsem ho původně vůbec navolenýho neměl. Paráda. Že teď to určitě nebudu stíhat vzhledem k tomu, co všechno stavím. Tak bar rozhodně stavět nebudem. Irodie, pokud vím, ze stejku i z zeleniny jde vyrábět to pivo, myslím. Trošku nelogický, ale hry no. Ne všechno musí dávat dokonalý smysl. Tak jelikož teď nikoho volat nebudem, ani stavět... A to nebudu říkat pro ty, co to ještě neví, i když takových asi moc nebude. To nechám překvapení pro příště. Vyrábějí si nám už konečně dva roboti najednou. Za chvilku bude mít i zbraň. Tak to kousně popošoupnem. Vidíme, kdy dostaneme zbraň. Syntetizátor je hotov. Tak to musím přepnout výrobu, ať se nevyrábějí u všeho jenom. Jo, první zbraň je hotová. Tady si už strážný pro ní jde. Počkej, kde je? Jo, dobrý, už je vybavený zbraní.
tak si rovnou začne volat další strážný a budem přijímat i návštěvníky. No vlastně nebudem. Teď momentálně nemáme dobrou úroveň a navíc nemáme furt jídlo a návštěvníci většinou přijedou brutálně hladoví. Na to bude muset postavit ještě jednu jídelnu. Zase. Pěkně dovnitř. Mi přijde, že tady na tom není solární záře, jenom sandstorm. Písečná bouře. Ta solární záře byla zajímavější, kdo to nestihl, dostal radiaci. Ani nevím, jaký je postih z tohohle. A teď, když jsem to řekl, tak mě to docela zajímá. Jo, když tu hru stopnu, tak ty zprávy pořád běží. Pak dobrý. Ne, help, tady. Tak se kouknem, disasters. Blesky, to ani nevím. Blizzardy. To bude asi na nějaký další planetách. Solar Fire. Ne, tu vlastně vím. Sandstorm. Toho nic nedostanu, akorát ztrácejí zdraví. Toto trvalo, já jsem se divil, proč pořád tak strašně nemám všechny ty bioplastiky. A já myslím, že už se nám to dostalo zase nějak přes 25 minut. Tak já to tady uprostřed tady tý malý bouřky, no vánice. Jak to vlastně nazvat jedním slovem? No, to je jedno. Nebudu se tím zatěžovat. Tak já to tady ukončím. Příště se podíváme na nějaký ten kotak s okolím a ty návštěvníky. Doufám, že už tady budu mít takovou menší robotí armádu. Doufám, že se tady vám to video líbilo, pokud máte nějaký nápady nebo připomínky, nezapomínejte je dát do komentářů a pokud se vám líbí moje tvorba, zanechte like nebo i odběr, za který budu určitě moc rád. Všichni se mějte a čau čau.